ten pedagog byl jako zjevně zmatený. byl, jako velice, byl jako... zeptal se velice otevřeně, jako to jako, z čeho to plyne, ten množný, množný číslo. Teda Alžbět komu řeklo, nebo řekli, uh, řekli. Mu řekli, že, že jsou nebinární, že teda ani muž, ani žena a tak dále. A tam byla strašně zajímavá věta. No a buď to bude teda jako respektovat, a nebo ne, a pak to bude hodně složité. Jo? Ten teď bylo vidět na těch pedagozích, jako, že se ta dynamika jako obrátila a najednou ten student, který tam jde za těma, za těma jako autoritama, který teda mají mít tu moc, tam byla jakási, skoro bych řekl, jako výhruška, jako, no že musí... buď, buď, vy akceptujete moje vidění sebe sama. Musíš dodržovat bezár? Nebo... No?